Tak přátelé, já vás opět vítám po delším čase na kanále Kutilství.cz a dneska tu máme opět pilu Štýl E14. Je to teda ta v pořadí druhá pilka, co jsem pořídil. Vidíte, že bude chtít trošičku péče, to znamená, že vyčistit celou si ji zase rozebereme. To je to, co nás čeká teďka v nejbližší době, plus samozřejmě tady máme lištu původní, ale ten řetízek bohužel už není nic moc, takže ten bude vyměnit a já jsem se tady připravil takovou otvíračku toho, co mi na ní přišlo. Jsou to teda 3 věci. Je to řetěz novej na tu pilu a pak je tam řetězka, byť tady u té pily ta řetězka se zdá být relativně v pořádku, ale objednal jsem ji taky. Je to taková ta klasická hvězdička se 7 hroty, takže my se podíváme, co tu máme. Jo, je tady teda řetěz a u toho by mělo být přibalen i to ostatní, takže v rychlosti rozbalíme. Vždycky říkám, u těchto z těch starých pil samozřejmě ta renovace se prakticky nevyplácí, pokud tu pilu nechcete mít jako takovou nějakou srdcovku, protože samozřejmě pokud tu pilu pořídíte, dejme tomu okolo nějaký 1000, alebo už si na to koupíte novou lištu, řetěz, to jsou další 1000 a něco, dejme tomu, plus ta řetězka okolo 300, takže ve finále jste potom na ceně podobný nový pily, jo, takže řetízek je tady k tomu vlastně i s tím popisem, to znamená, že to je 3/8 piko, ta drážka v liště 1/3, 44 článků, jo, takže řetěz k tomu máme novej a samozřejmě potom je tu ta řetězka a já k tomu beru rovnou i vlastně tu ségrovku, která tady teda je prakticky nepoužitá taky. A jak říkám, ta řetězka je v relativně dobrém stavu, ale když už tu pilu budeme mít celou rozebranou a budeme ji chtít mít vlastně v nějakým pěkným celkovém stavu, tak ji tam dáme taky. Takže to jsou vlastně takové věci, které jsou připravené v téhle pilce. Teďka bohužel tady mám něco okolo 2 stupňů a zmrzlý ruce moc se tady montovat nedá. Takže hned, jak bude možnost a trošku se oteplí, tak se do téhle pily pustíme. Podívám se, jak to vypadá vlastně s tímhle kabelem, jestli už byl měněný nebo ne. Pokud by měněný byl, tak ho vlastně zkrátím, respektive mám připravený novej na nějaký takový ten kousek okolo těch 30-40 cm, aby tam u toho zase nebyl tak dlouhý kabel. Pokud se mi bude zdát, že byl původní, jakože já to z toho nepoznám, tady vlastně to podle té vidlice, tak bych ho tam rád ponechal, protože, jak říkám, myslím si, že ty kabely se tam dřív takhle dlouhý prostě dávaly. Ale většinou už bývají právě nepůvodní, no. Takže takhle vlastně pila se zdá být kompletní a je připravená na to, abych ji potom rozebral a kompletně vyčistil. Bude to chtít zase asi ji vzít úplně celou z gruntu. No a tu lištu původní nechám, ta vypadá v dobrém stavu ještě, ale jak říkám, akorát vyměníme ten řetěz. Tady potom vám ještě hodím, a už jsem i nějaký dal, krátký videa o nožíku, o držáku na pilu a taky nově vlastně o držáku nebo věšáku na řetězy. Vyjde si jich tam 1, 2, 3, 4, 5, 6 řetězů za sebou.
pak se to dá připevnit a nemusí to být vlastně takhle vedle sebe, ale ušetří to trošičku místa. Takže tohle je prozatím všechno. Jak na ní budu pracovat, tak zase určitě něco natočím. Jinak nás tu čekají další pilky. Je tu teda tady ta 20. Na tu se vrhneme následovně po 14. No a pak zkusíme zprovoznit, nebo respektive ona funguje, ale dá dohromady tu pilu od Black & Deckera. Tam určitě bude chtít vyměnit taky kabel, lišta, řetěz a všechno. K tomu té pile, která je v perfektním stavu, ta se akorát trošičku počistí, tak přijde akorát kryt na řetěz novej a to je všechno. Takže já se s vámi prozatím loučím, mějte se hezky a těším se zase na shledanou dalšího videa.